Nech jí schválně. Já to teď točím. Ale Eli, ty seš rošťák. Trofej. Jo. Myško, vem si to patří tobě. Eli, pust to patří jemu. Tak. A Myška si to teď nasadí. Myško, nasaď si čepici. Všechno je to v pytli. Ano. No, to jsem... Kuba má taky čepici, ale tu mu nesundáš. Aha. Myšku, já ti nandám. A je to. Elinka má. Eli, ne, očičko ne. A Myško, jak dělá traktor? No Myška, jak dělá kačinka? Správně. A Eli, jak dělá slepička? Eli, jak dělá slepička? Elinko. Myško, jak dělá slepička? To jsou kohoucí souboje. Elinko, a jak dělá kravička? Ne, nic. Eli, kravička. Eli, kravička, jak dělá kravička? Eli nevyhrála si souboj. Znalostní souboj o zvířátka. Za 2 minuty jsem dám.